We're a thing, bitch. We're a thing, bitch. We're both things. Co mam robić? Co mam robić? Ty wolę, ja usunęłam. A co mam dělat, Dave? Teďka.
pozici jsou v topu, nebo čím já jsem lepší. Čau, kámo, prosím, buďte tady se mnou, já už to nedávám. Já už jsem úplně v piči, teda v hajzlu, promiňte, čas. Já už to fakt nedávám. Já jsem úplně out, kámo, už. Já už jsem fakt špatný, už toho, ty vole. Já už fakt, kámo, když já mám narovnanou hlavu, a nemám vůbec, fakt mě padá dozadu, že už jako fakt jsem úplně vysílený. Zdar, Míšo. Můžu s vámi potom dát? A jak se to hraje? Bo jak se potom mám s vámi připojit? Až teďka se dá, jsem teďka začal hrát hra u první hru. Kámo, bych si chtěl mega koupit ten Minecraft. On je nastažený, on je nastažený a demo, který může dát hodinu a půl. Co? Tam už to nedávám. Já se fakt jenom těším, až si půjdu lehnout, vole. Půjdu sem do na streamu. Když se jdu na streamu? Bol si. Prostě já už to nedávám. Pozbuzení, bo já nemůžu najít žádný tank, doprčit. Aha. Ne, že já jsem kretem. Já jsem kretem. Kámo, už mám aj donate, to. Už můžu dostat aj donate. Ne, od někoho, prostě. Založil PayPalu čas. Já musím vás zeptat, jak mám tohle kurva, teda, jak mám tohle věc. Co? A potřebuji vyjet semka. Tam nahoru. Hrál tutoriál. Tak to už jednou hrál asi. To jsem musel vyšší hrát. Nevím, jak to vypadá, kámo. Aha. Když se zahle.
už nemůžu, kámo. Kdo je na streamu? Ty jsi taky na streamu. Ače, čau. Hej, Ače, já už to nedávám, já už jsem úplně v hajzlu. Já už přemýšlím, že to brzo vzdám. Cože? Já už jsem úplně stan. Já jsem měl krizi už. Třeba mám třetí, vole. Vedel bych ten... Co? Ne, to nemusíš psát. Musíš psát ten, abys byl první jenom. Čau, Anče. Jak se vám spalo, kluci, jak se vám spalo? Anče, jak se ti spalo, Anče. Ty vole, tady tanku, jak nám... Zahrál bych si v Ače, píš něco do chatu, já mám pocit, že chcípnu. Ty vole, já se vajdu úplně brutálně, kámo, já to nedávám. Končím asi, vole. A to dáme, to dáme, to dáme. Je to jedno, kámo, je to jedno, úplně. Já chci hlavně, vole, držet. A potřebuji, vole. Já se jedu opláchnout vodou, počkejte. Čtyři lidi, zdravím tě, čtvrté člověku. Čekaj chvilinku, jdu se opláchnout. Umírám asi. Zdar, Jerkinsa. Zdar, zdar. Pičo, vole, kamo, už nemůžu. Ale jo, teď... No, jaké to máš i ty, vole. Máš? A jo. Ne, celou noc jsem nespal, vole. Ani chvilku jsem zamouřil oko. Vole. Už od jedné včerejší odpoledne streamu šmečkaj poslední 3 dementní hodiny a konec. Ače, seš tady nebo ne? Jdem ten Fortnite teda radši, já bych potřeboval trošku podporu, vole. Jsem v hajzlu. Ok, já livu Fortnite a za chvilku. Teda livu vypínám. Kámo, vole, já jsem celou noc nespal, tak drž hubu, prosím, jo. Já...